5-0 před reprezentační přestávkou, 5-0 i po ní. Pane Trpišovský, vidím opět ve Slavii takovou tu pohodu, takový ten team spirit. Je to možná i tím, nejenom, že se vám hráči vrací po zranění, ale že se vrací i na svoje pozice? Já si myslím, že to je všechno dohromady, jak říkáte, a navíc my se teďka měli týden, kluci se vrátili včas z nároďáku, navíc měli jenom dva zápasy, takže vidím, že kondičně se dostávají do toho stavu, který potřebujeme k té naší hře. Ve čtvrtek vás čeká náročný zápas také v konferenční lize. Jak to přenést, to, jak se vám teď daří, i právě takhle do poháru? Tak musíme být zdraví a udržet si prostě stejnou pracovitost a kvalitu jako v prvním poločase a stejný pohyb. A jak říkáte, je důležité, že ty hráči už hrajou na svých pozicích. Navíc máme nějakou zastupitelnost. Vrací se nám i hráči jako Šrancika spolu, takže že celý ten, už to bylo vidět celý týden, že jsme se trošku blížili do toho stavu, který jsme měli v loňské sezóně. A to jsem se chtěla zeptat, jestli máte nějaké zprávy o tom, že už by byl někdo další, kdo by se vám mohl vrátit na čtvrtek? Tak doufáme ve čtvrtek, že by mohl být Petr Ševčík, protože Kuba Hromada vlastně není na soupisce, takže zase budeme hledat náhradu doprostřed. Takže šance je na Petra Ševčíka a to je asi jediný z těch hráčů, kdo je reálná šance. Aleš Mandous dnes vychytal další nulu. Je to pro vás jasné znamení, že i v tom poháru on bude golmanskou jedničkou, nebo třeba zvažujete i rozložení sil mezi golmany? Ne, tak není důvod. Aleš chytá skvěle, má pohodu, už přidává určitý nadstandard v rozehrávce, zvyklý na kluky, takže nemáme jediný důvod. Ondra je zdravý, trénuje, ale Aleš chytá výborně, takže já jsem spokojený s tím, jak kluci spolupracují, jak fungují. Ještě se na závěr zeptám, sledoval jste svoje svěřence, ale nekoukal jste dneska také do týmu vašich protivníků, protože spekuluje se, že možná máte zájem třeba o Tomáše Čvančaru. Jsem slyšel jenom první slovo, jinak vůbec nic. Jestli se dneska také koukal po hráčích z druhého mužstva, protože se spekuluje právě třeba i, že se vám líbí Čvančara. Tak je to mladý hráč, zajímavý, prošel tady, takže koukáme na něj, protože je to zajímavý hráč a koukám, musí ještě přidat v některých věcech, ale je to zajímavý hráč, stejně jako další některý ostatní v lize, takže jak říkám ty, jsem neustále připravený na to, že by třeba někdo tady z toho kádru mohl potom odejít v létě nebo v zimě, a takže potenciálně se mezi těma hráčema rozlížíme, aby jsme vždycky měli náhradu.